revoluce. Neměli bychom na tyto kroky zapomínat. Naopak, měli bychom si je uvědomovat, pečovat o ně, následovat je a připomínat si je. Pojďme si je společně připomenout právě v tento významný den. S trikolorou na hrudi a se zapálenou svíčkou. Pojďme vzdát hold a mlčenlivé díky těm, kteří se nebáli a riskovali, aby si otevřeli cestu do světlejší budoucnosti. S vědomím díků, vzpomínky, pokory, hrdosti, úcty a naděje udělejme po národní třídě ty stejné kroky, které udělali studenti v listopadu 1989. Pojďme. Pojďme společně. Díky, že můžeme. Díky, že můžeme.